Dobrý večer, milé dámy, vážení pánové. Jsem velmi rád, že dnes mohu slavit s vámi, protože slavím rád. A řeknu vám vtip o prezidentovi. Přijdou za prezidentem republiky a říkají, pane prezidente, když máte chuť třeba na panáka, dejte si místo toho panáka raději jablko, jo? A pan prezident říká, to je krásné, ale kde já mám každý den sebrat 60 jablek? No. Takže vážení přátelé, dobrý večer, já vás zdravím za celou SPD, tady je Tomio Okamura. Já chci říci, že samozřejmě zaprvé my prosazujeme, aby Nobelovu cenu za mír dostalo Středozemní moře, protože přijalo nejvíce migrantů. A chci... A chci říct si taky vtip, jestli pak víte, čeho se více než diktátu z Bruselu bojí členové SPD. Přátelé, bojí se diktátu z češtiny. Tak je pravda, že ta čeština je prevít. Ano, je to hajzel, jako Kalousek třeba. Tady je Babiš, hnutí ano. Já chci povedat jenom krátký vtip. Přijde finanční kontrola do mého korporátu. To je všechno. Je Silvestra a tudíž se samozřejmě hodně pije, že jo, to je normální, to je úplně v pořádku, ale na to pití si člověk musí dát pozor, víte, já jsem měl jednoho známýho a to byl dokonce známý alkoholik, víte, nejenom můj známý teda, a on umřel, víte, v nejlepším věku umřel a na tou rakví stála ta jeho manželka se svojí kamarádkou a ta kamarádka říkala, čeče, já tak koukám, ten tvůj starý, on ti takhle po smrti vypadá líp než za života. A ta manželka říká, no jo, no tak taky už týden nechlastá, jo. Vážení přátelé, s tou láskou je kříž. Já jsem měl třeba manželku a představte si, já jsem jí poslal ze finančních důvodů vydělávat, víte kam, no prostě do té uličky lásky, rozumíte? A ona šla poslušně a vrátila se příští den, položila na stůl ty peníze. Já jsem to přepočítal, říkám, 501 korun. 501. No, na první noc to není špatný, ale kdo si dal tu korunu? Má říkala, skoro každej. Otevřete oči, přicházím. Vážení přátelé, ano, jednou jsem taky zažil, jak jsem v restauraci slyšel, bavili se dva páni takhle u skleničky a jeden říkal druhému, já se ti se svou ženou miluji vždy pozdě večer, no mám jistotu, že děti už dávno spí. A ten druhý říkal, no tak to já se svou ženou miluji vždy brzy ráno, to mám jistotu, že jsem první. Dobrý, hoj, všem se vidíte, vždycky se mi taky, vždycky tam, tak podívejte se, jako, už byste čekali, že vám budu povídat nějakou policii České republiky, vůbec ne, řeknu vám takovou pikantní, takovou pěknou historiku, z Četnický stanice, výborný, a to se vám bude líbit, výborný, tak představte si, na Četnický stanici jsme měli sexuální školení, byl tam doktor Uzel, výborný to bylo, a Fugas se ptá, pane Uzel, mohli byste mi říct, co to je to francouzské milování, ten francouzský sex, já nevím, říká, a to máte tak fugasí, to je jako, že se líbáte tam, kde normálně čůráte, no. A Fugas říká, tak to chápu, pane Pitře, velí tady Uzle, a prosím vás pěkně, líbá se pisoár nebo i ty daždičky, a. Já
No tak vážení přátelé, asi takhle, ta láska, no podívejte se, od té lásky už je jenom krůček, jak se říká, k tomu sexu, jo, a když je ten Silvestr, že jo, no já jsem vždycky byl takovej nesmělej, že jo, ať se vás trochu plachej, a já jsem takhle jednou přišel do drogerie, jo, jsem se odhrdlal a říkám, prosím vás, já bych prosil, já bych si vzal 5 kondomů, jo. A ta paní prodavačka říká, a chcete taky tašku? Já říkám, ne, tašku ne, ona tak hnusná není. Vážení přátelé, dobrý večer. Tak já jsem jednou na Silvestra potkal takovou krásnou dívku, ale říkal jsem si, oči má sněm zaváté a v duši má chladný stín. Ona byla chladná, protože byla lesbička, přátelé. A když se mě novináři zeptali, jak se vlastně dívám na ty lesby, tak jsem říkal, no většinou na internetu a v HD kvalitě. Vážení přátelé, krásný dobrý večer vám všem, krásný, neprskám na vás, aspoň si něco hodnotného odnesete, to je jedno. Přátelé, řeknu vám takový for, 16letá slečna doma oznamuje, že je těhotná, no to ví, ten otec vyletěl z kůže, okamžitě ten bastard, ať je tady, já si to s ním vyřídím, a najednou před domem luxusní auto vystoupí krásně boháknutý chlápek, přijde k tomu tatínkovi, že ho políbí, mavím se ruku, tatínkovi podá ruku, podívá se mu do očí, říká, helejte se, já to vím, měl jsem pohlavní styk s vaší dcerou, ale já si následky ponesu, já jsem gentleman. Podívejte se, pokud to bude kluk, tak bude mít 1 000 000 euro na účtě a bude mít na starost 7 luxusních autosalonů. Pokud to bude děvče, tak bude mít 1 000 000 euro na účtě a bude mít na starost 10 salonů krásy. Ale kdyby mladá náhodou potratila a otec vyskočí, chytí ho za ramen a říká, nevadí, ošukáš jí znova. Vážení přátelé, já jsem měl jednou velkou možnost otestovat si ty gripeny, ne? Takové ty stíhačky otestovat. A skutečně jsem vzletěl z toho letiště s tím instruktorem, s tím pilotem a vzlítli jsme a on udělal prudký výkrut doprava. Já říkám, jo, to jsem čekal. Tak pilot tak kouknul a udělal prudký výkrut doleva. Jo? Říkám, jo, to jsem čekal. Tak už se zvážil tak jako na španě, tak proč se zvednul čumák toho letadla, otočil ho na záda, jo, a říkám, no, tak to jsem nečekal. A my jsme přistáli a on se ptal, jako proč já jsem říkal, že čekal jsem to, nečekal, já říkám, no to máte tak. Když jste udělal první východ doprava, jo, tak jsem se počural, to jsem čekal. Proto jste udělal prudký výkrut doleva. To jsem taky čekal. Ale když jste to obrátil tím čumákem nahoru a všechno mi to nateklo do helmy, to jsem opravdu nečekal.